Čekal jsem na tohle celou zimu, myslel jsem, že nesundám někdy svou mikinu, ale najednou bum a máme tady duben. Yes, je to tady, zvolal jsem jak buben. Vyšel jsem ven po dlouhým půl roce, přidoros jsem tu. No tak pojď sem, čumte na tu trávu, čumte na to nebe, čumte na ty kytičky, tohle není leden. Možná smysl ten život má, když modrá obloha se kolem rozpíná. Možná smysl ten život má, když modrá obloha se rozpíná. Tak teď už konečně můžu žít, už mi nic nebrání. Teď konečně chápu to života zadání. Pařit na kompu Minecraft a Dotu, chodit na pivo a filmečky si tvořit, nahrávat na YouTube, dělat videokuchařku, sportovat a lenost tím pokořit. To zní skvěle, co bych asi mohl chtít více, možná za měsíc a půl udělat státnice. Do p***le, kur***, státnice, do p***lu, do p***, státnice, po***, státnice ne! Ne! Státnice ne! Bože, proč? Jsi krásně tady! Ne!